jmenuji se Jan Hrdina, je mi 29 let, jsem novinář, historik a zároveň se věnuji i publicistice. Rozhodl jsem se vstoupit do politického života, protože mi vadila neslušnost, nepoctivost a nečestnost našich politiků. Schození české vlády v době evropského předsednictví bylo pro mě poslední kapkou. Hledal jsem stranu, která by byla schopna udělat něco s tím nepořádkem, který tady je, a Věci veřejné mi přišly jako jediná rozumná volba. Je to strana, která není spojena s žádným korupčním skandálem a myslím si, že má i dostatečný potenciál na to, aby věci změnila. Jsem lídrem Královéhradeckého kraje za Věci veřejné, a to z jednoduchého důvodu. Celý život jsem tam žil, chodil jsem tam do školy, mám tam spoustu známých, přátel a kamarádů a znám to tam velice dobře. Proto se chci zasadit o to, aby právě Královéhradecký kraj mohl využít svého potenciálu a mohl věci změnit. Pokud má být člověk v politice úspěšný a nemá dělat chyby svých předchůdců, potom by měl znát historii. Já se domnívám jako historik, že ji znám a že jsem schopen se těchto chyb vyvarovat. Pokud bych se měl vrátit k zahraniční politice, pak se domnívám, že to je právě zahraniční politika, která utváří kvalitu životů nás všech. Moje práce se prolíná s mým volným časem. Já jako novinář a historik zároveň rád cestuji. Pokud cestuji, tak samozřejmě je to s nějakým konkrétním cílem, to znamená, snažím se pátrat po méně známých, nevyjasněných záležitostech, zejména v historii. Takhle jsem například cestoval do Brazílie nebo do Skotska. No a potom na základě svých cest píšu články, publikuji, spolupracuji s rozhlasem a také jsem napsal knihu.